I feel like I'm dying. I'm very nervous. I'm not gonna lie. It's gonna be really hard to get to 130. Říkal, že ale nyní se cítí, že umírá a to si myslím, že spíš myslel jako mentálně, že když zjistil tuhle informaci, tak je to prostě pro něho náročný, což věřím, že prostě tohle musí být extrémně náročný. Myslíte si, že děláte něco, co extrémně milujete, děláte to jakoby dobře, protože máte jako výsledky. Teď najednou vám řeknou prostě, jako když to takhle budeš dál dělat, tak je možnost, že tady prostě bude velký problém se srdíčkem. To prostě nechceš slyšet. I když jako na začátku říkáš, jo, jsem obeznámen se všemi riziky, jasně beru rizika tam, rizika sem. I get it, to je prostě to, co s tím jako je nějak spjatý, ale prostě když už jste pak v tom bodě, že to riziko je jako před vámi, tak věřím, že to může být extrémně jako náročný psychicky a jako děsivý. Then I'm not gonna keep doing this to the point that I just die or something. You know, like that's. Říká, že to nechce dělat do toho bodu, že jakoby na to zemře samozřejmě, že svého zdraví váží. Keep growing as much as I can while also staying healthy. I feel like that needs to be your goal as well if you intend to compete. So bigger. No a tady říká, že se bude snažit být co největší, zároveň co nejzdravější a že by to měl být i tvůj cíl.